Takže zdarat se tím, jmenuje Dovček Gaming, zdravím vás u nového videa z hry MC2. Jak si za mnou můžete všimnout, vítám vás opět v Praze na 180. Nově už teda na opravené verzi. Zjistil jsem, že i když jsem tu mapu třikrát nakopíroval, tak na poslední pokus se tam nakonec nakopírovalo asi cca 2000 objektů nebo souborů. Takže nevím, kde byl se jako sakra problém, že jsem to musel tolikrát jako to. Ale to je jedno. My se vrhneme na 180, dneska s trošku jiným autobusem. Tak, já vás vítám zpátky po intru, jak si můžete všimnout, odjíždí nám tady Sorka. A jakýže jede lince, no nevím, jede bez řidiče, tak to je asi autobus duchů. Ale to nás dneska nezajímá. My se nacházíme opět na pražské reálné mapě Prague Citybus 143 plus 180. Máme na to dneska autobus SOR BN 12 nízkopodlažák. Takhle to řeknu, jinak bych to asi nedokázal říct. Je to nízkopodlažní autobus a mám ho v nátěru DPP, s tím, že je to úprava DPP a je to teda 12 metrák. My si nastavíme jízdní řád, pojedeme někdy v 8 ráno, takže vezmeme takový ten ranní spoj, jinak nastavil jsem si sem tohle. Možná jsem to tam předtím neměl, to je jedno. My si nastavíme jízdní řád a my pojedeme z Davidský. No jsme jeli jedničku, sídliště Řepy, tady stání Dejvická, no tak pojedeme dokonce v 9 ráno. A já si teda přesunu čas rovnou, ať tady nějak dlouho nečekáme, jedeme v 9.04, tak dáme 9.01. A já to střihnu, až se to odsekne. Aha. Tak ani čekat nemusím. Ale zádu nám teďka stojí Sorky. No, my si můžeme zavřít dveře. Tak. Nám se zatím donačtou textury. A my si to tady celý nastavíme. Dáme si 0,1. Tam ta 0,1 vlastně na to nemá ani vliv. Tak, 180 na sídliště Řepy. Jinak máme dneska autobus 3999. Tak, my si ho teda nahodíme. A s tím, že abych nepoužíval tady to, tak mám nově, tady to ne. Mám nově tady ten program. No, mohli jste si všimnout, teda, jak natáčím. S tím, že si můžeme předehrát, jo. Už mám jízdní řád, to je jedno. My tedy máme tohleto, to si sem dám takhle, abyste se na to mohli dívat. Já si místo toho vypnu tohle. Tak, stání Dejvická, no tam, když jsem říkal, že tam odsud nejedeme. No, my si nastartujeme autobus. Tak, dáme si Dčko, zařadilo to Dčko, jo. A dáme si linku. Linka 180, směr sídliště Řepy. Tak, nahlásilo nám to linku. Já vám zajedu až k označení. Vyčkejte. Otevřu i zadní, když by chtěli i zadníma. Jo, oni chtějí. Takže tady ten autobus to má dobře nastavený, že chtějí i zadníma. S tím, že jak to tady teďka je. Zahlásím příští zastávku nebo? Dejvická, přestup na metro a příští zastávka Kavkova. Tak. Příští zastávka Kavkova můžeme ve voze posvítit. Dáme jim sem takhle velký světlo. Můžeme zavřít dveře. T-
Tak, a můžeme vyjet. Příští zastávka Kafkova. Tak, šup. Já se vždycky radši dávám odstup, protože potřebujeme se tam nějak vejít. A jedeme vlastně na Kafku jinak. Pokud byste tady ten OMC Time Sync uvítali, můžete samozřejmě dát vědět. Já jsem to upřímně docela... Já jsem to upřímně docela uvítal, protože... co si budem, aspoň nemusím používat pomocníka Shift Z, takhle vlastně to uvidíte rovno nad sebou. Ano, to je v prděli, jak se postěžujete. Ano, je to v prděli, jak se stěžujete. Pardon, že nadávám, dámy a pánové, ale... Jak to je, když to říkají sami cestující, pokud bych to nemohl použít taky. Tak. My opouštíme tady ten obrovský kruhový objezd na Rývický. Tady je to docela těsný, jinak tady je tramvajová zastávka Vítězné náměstí, když by někdo nevěděl. Jinak tady se to vždycky na začátku trošičku posekává, pak by to mělo být už v pohodě. Tady jsme na Kafkově. Kafkova, příští zastávka Prašný most. Myslím, že otevíráme všechny dveře nově. Nejsem na to vůbec zvyklý, právě o tamto city listu tam. Ano, jako párkrát nám nastupovali zadními dveřmi, ale jinak to spíš bylo... Jinak to spíš bylo, že to, že spíš nastupovali těmi předními. Tak, ta T3 tady stojí. Nevím, co se jí stalo, jestli tam nemá tam semafor ani že zastávku, tak nevím. Bacha tady na přechod, není tady ani dopravní značka. Takže tak. A když se rovnou přejdu do pravýho pruhu. Myslím, že tam máme rovnou zelenou. Já se přibrzdím samozřejmě, no. Říct, že to tam jako pošlu, nejsem zase takovej, kolega. Každý nejde nám tam nějaká ta trojka, ne. Nějaká ta tramvaj. Cena ukazuje semafor pro tramvaje, stůj, dobře. Tady nastavíme. Před náma jede nějaká tramvaj. Můžeme jít. Někdo proti festivovat. Prašný most. Příští zastávka. Vozovna Střešovice. Tak. Jak vidíte, nahoře nám občas bliká stopka, což znamená, že někdo chce vystupovat, takže otevřeme dveře. A všichni můžou vystupovat. Tak to má být, dobrý den a jdeme dál. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Dobrý den, pane kolego. Je tam něco? Ne. Já tady rovnou pošlu do toho Livio. Nebo ne, pošlu, já se rovnou přejdu do toho Livio. Protože nás tady... Sakra. Co to je tohle? Co to je tohle? To je červená na poslední chvilku, plus si nestěžuj. To buď rád, že jsem... Buď rád, že jsem nepřijel na červenou. Co to je tohle? No nevím, jestli si chceš postěžovat, tak si zajdi, nevím, třeba... Nevím, tak si třeba zajdi na garáž a tam si postěžuj. Že jezdím jak teda, jezdím jako dobytek.
A jo, zatíkejte si. S tím, že já jsem si úplně zapomněl zapnout. Navigaci. Úplně jsem si zapomněl zapnout. No než to taky vyslovím, to je doba. Vozovna Střešovice. Příští zastávka na Petince. Tak. Jak jste mohli slyšet, na Petince je naše příští zastávka, nikdo nechce vystupovat, stejně to vydáme všechny dveře. Tak ne, nikdo nechce za nima, jo. To je normálně nezvyk, myslím, že máme jednu minutu zpoždění. Tak, jdem. S tím, že právě tady té části se to asi podle mě jako nejvíc posekává, ale pak jak jdeme dál, už by to mělo být dobrý. Příští zastávka je na znamení. Dobře, příští zastávka je na znamení. A tady už to dokonce ani nedokáže napsat příští zastávku. Je to samozřejmě Petince, ale vidím, že... nevím, co to bylo. Jakoby s sebou autobus škubl, tak... Vidíme, co to bude. Musím, ať tady je zelená, mě se to nechce dobržďovat. Zelená, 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 jedem. Je to dobrý. Taky zelená. Tady to jsem trošičku jakoby okoukal od Mario. S tím, že tady se jede furt rovně. Tady je naše zastávka na Petince. No, on nám to už ukazuje Kajetánku, ale tam ještě ne. Na Petince. Příští zastávka Kajetánka. Tak, teď jsme samozřejmě na Petince, on už to ukazuje Kajetánku, což je blbolost. Až pojedu zpátky v tomto video linku, tak udělám samozřejmě náladovku. Tady z toho obřího radši se nevyjadřuji, já bych to řekl jako křižovatka nebo prostě nějaký okruh, ale doufám to, že se chápeme. Tak. Tady máme červenou. Proti nám jede kolega taky na 180, se bych tipnul. Ten mají teda červenou. Připadá mi, že tady s tou sorkou se i jezdí líp, než právě s tím novým Citelisem. To z toho důvodu, že je to krátký autobus, kvůli tomu se to taky to rozjíždí i lépe. Doufejme, že to bude platit i u rozjezdu do kopce. Doufejme. Prosím vás, nemohl byste trošku slušně vezete lidi, ne to byte. Takže upřímně nevím, kvůli čemu se pozděžoval, ale pokud si připadáš jako dobytek, tak můžeš někde... Kajetánka. Příští zastávka Břevnovská. Pokud si připadáš jako dobytek, tak to můžeš jít, nevím, třeba tamhle někde na pole. Nevím, kde je nejbližší pole okolo Prahy. Nejsem z Prahy, takže se omlouvám. Tak, Kajetánka. Máme teď vody z akorát. Tak, jeď. No. Břevnovského příští zastávka.
Snad tam budeme včas, na Břevnovského už jsme prý měli být. Nebo spíš jako takhle. Ne, že bychom tam měli být, ale že tam máme spoždění. Jo, a Břevnovského je vlastně tam fakt předu, tam od té Jiří Clářky nebo co to. Prostě tady toho postu pro pěší. Správně, takhle jsem to měl říct. Břevnovská, příští zastávka, Vypich. Tak, Vypich, ať už to vím, že to není Vypich, ale Vypich z minulého videa. Takže jsme tady tak nějak čas, není to tak špatný. Z nich je jenom přední malečka. To je fůl. S tím, že tam je teďka červená. Šup, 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 než se rozjedou. Už jsem tam viděl, že tam opět dostávali zelenou. No, už se rozjíždí. Takže Vypich, příští zastávka. Tam vlastně, tím, že tady ta mapa je zasazená do roku 2014, tak tam se vlastně tehdy budovala smyčka pro tramvaje, pokud jsem dobře slyšel z videa od Marvyho. Tím, pokud vidí tady to video, tak pozdravím, nemám tolik informací jako ty, já spíš natáčím OMSI jen tak pro zábavu, takže bych si vyhledával nějaké informace. Dobrý, padla tam zelená. Tady můžeme 60 na Náměstském okruhu. Tady nějaký kostel, pokud si pamatuju, co tehdy říkal Marvin. No. Jak vidíte, nejsem prostě z Prahy. Můžete mě klidně hejtit za to, že prostě nemám informace o hledě téhle mapy. Já jsem spíš takový, že si zajedu on si pro zábavu, nahraju se u toho, jak mi tady ještě ty lidé nadávají, jak někam jedu, u toho řeknu něco nového, co se mi přihodilo a čau. A šup, tak to rozjedeme, sorko, už můžeme 70, už můžeme 70, šup. Tak, už to konečně napsalo Vypich. Vypich by měl být někde tady. Jo, je tady. Vypich, příští zastávka, Šafránecká. Tak, jo, to vím, že my minulém videu jsme ze Šafránecký vyjížděli dost blbě. A vidím, že na Vypichu máme dokonce ještě minutu nadjezd. Tak, tady to je ono. Tady vlastně už dneska by měla být točna to pro tramvaje, ale v roce 2014, do kdy je tady ta mapa zasazená, se tady teprve dělala. Jo. A my vlastně teďka odsud vlastně pojedeme sem a tady dolů na Šafránec. Tím, že vyjďte zpátky po krátkém střihu, já jsem si až teď všiml, že tady v té pražské verzi nemáte Litovel, nebo co to tam je, ale máte tady Sprite. S tím, že se můžeme podívat i na linky, co tady jezdí. Jezdí tady 174, my jako to 180 na sídliště Řepy. A pak tady je ještě linka 191, ta ani upřímně nevím, kam jezdí. No, vyjíždíme z Vypichu. Dáme se na Šafráneckou. Vidím, že tramvaj je tady taky. Tam vidím tu zelenou, jeď. Já tam vidím tu zelenou. Za Persorko. Ale jako do kopce se jí chci. Tam byla oranžová. Čekají do 30. Čekají do 30, prosím vás. Lidi, buďte v klidu.
30 za hodinu není až tak sebevražený, ne? S tím, že šafránecká, potom by měla vlastně následovat nemocnice Motol a samotný Motol, takže pojedeme okolo fakultní nemocnice Motol, pokud si teda pamatuju dobře, že to je fakultní nemocnice. Zrovně každý z vás mě může opravit v komentářích a pokud mě chcete podpořit, tak můžete zanechat like, po případě odběr, protože jsme na... Takže můj cíl 350 není tak daleko a vypadá to, že v listopadu opět aktivita bude. Bude ta aktivita pokračovat i v prosinci. Jsme tady. Šafránecká, příští zastávka, nemocnice Motol. Jo, takže nemocnice Motol. Jo, ty budou teďka vstupovat, nebo nastupovat za nimi. Na Šafránecký jsme o minutu dopředu, s tím, že ono to je vlastně zastávka na Znamení, takže... Když bych vlastně teď odjel, tak vlastně se nic neděje, protože tady to je zastávka na Znamení. Takže budu kolik vás jede. Ty krásu, no. No to, že jedeme v 9 ráno. Vás jede dost. Kaštaní. Jede dost. Kaštanu. S tím, že tady vepředu se můžeme podívat, tady máte to. Tady máte nemocnice Motol, Hlušičková, Slánská, Blatiny a sídliště Řepy. Tady máte i linku a ze zastávky Dejvická do sídliště Řepy. A za námi už čekají auta, takže tady nebudu ani zdržovat. Takže pozor. Projížděte stavbou, ano, tady se vlastně budovala zastávka Petra, Motol, tady, nebo takhle, nebo podle mě to je jako pouze jenom zastávka Motol, nejsem si vůbec jistý, podle mě by to tak mělo být, nebo to je spíš jako nemocnice Motol, nevím. Nemocnice Motol. Příští zastávka Motol. Ty krásno, no, ten klub se možná hodil tady brzo ráno. Ten klub se možná hodil, tak samozřejmě záleží, kolik ty lidi bude vystupovat, ale jak vidím, tak lidi se sem normálně vyjdou. No, tak 3 už teda ne. Aha. Sorry kluci, ale podle mě by vám měli jet za chviličku, ne? Zase, další 180, tam za mnou byla další, když jsem přijížděl. Pardon, to jsem nevypočítal. Ne, tady ještě ne. Bohužel, chtěl jsem vzít nějaký solo bus. Opravdu nehejtěte mě, prostě je to na mě, co si vezmu za autobus. Napadlo mě i C2-kové Citaro. Tak ho vyzkouším a uvidíme. Předu se nám buduje terén. Na Motole budeme ještě opět chvilku čekat a do háje tam je zase lidi. Motol, příští zastávka Hlušičkova. No tak vás jede kaštani, vás jede. Skválně, kolik lidí vystoupí, kolik se vás sem vejde na Motole. Vejdete se všichni. Nádhera. Tentokrát se vešli všichni na Motole. Tak je to paráda.
se mi to líbí, jinak můžeme se podívat na autobus. Jako, nátěr se fakt povede. Prostě ten nátěr do pražského stylu opravdu jako pěkný. Tak, Hlušičkova, tady odbočujeme doprava. Máme tam zelenou, já vidím tu zelenou. Tady jediný, co vím, že jedeme doprava. A totiž to bude spíš takový boj. Rudná a Zličín. Ano, jedeme směrem na Zličín. Tady máme, jak bych to řekl já, dealership Hondy a Citroenu. Samozřejmě tady máte prodejce aut Honda a Citroen. Nevím, jestli tam toto teď je, nevím. Uvidíme. Tak, a jedeme do kopce a Zorka se s tím zatím vede celkem dobře. Tady máte dokonce Opel. 70, tak je to lehce rozjeden do toho kopce. Se sťákem by to takhle nejel, bych byl upřímný. Sťák bych se tady docela udusil. Přibrzdíme na 50. Tady furt jedeme rovně. Tady furt máme jet rovně. Stopovat na Hlušičkově, uvidíme. Křižovatka samozřejmě ruší rychlost, znamená, že tady můžeme 70, nebo spíš takhle. Nevím, jestli tady můžu jet 70 nebo 50, ale pojede mi něco mezi. Jdu třeba 55. Chápeme se. No, tady opět můžeme jenom 50, takže jsem tam mohl normálně 70. Tak, tady je podle mě Hlušičkova. Příští zastávka Slánská. Tak. Kdy vás tady bude vystupovat? Dost. Tak dva a dva přišli. S tím, že... Kámo, máš tady... Blikáš, že mě chceš předjet. Jeď. Tady máš takhle místa na obětí. Tady správně mám totiž ještě... To je blbě. Mám tady ještě čekat minutu a půl, víš. No. Tím se můžem podívat, kolik vás vezem. Když poznám takhle zvenku. Přímě dost narváno. Tak mi to najednou ukazuje na Hlušičkovi plus 9. No. Tak jedem, ať to nedržkuje. Ono to přesunulo čas na 9.37. Aha, takže ono to šlo po čas. To je super, a teď si říkám kudy, podle mě tudy. Počkejte. Jo, tudy. To, co jsme vlastně přijížděli, jo. Tam je ta textura pouze jenom vzadu. Pamatuju si to dobře. Tady s tím programem teda nastal problém. Macha tramvaj odbočuje. Vedle nás je laté trojka. Zároveň se to šíří bacilama. To je klasika. Takhle prostě na podzim se to opravdu jako šíří bacilama. Tak, a kde je teďka tady zastávka Slánská? Tady.
Slánská. Příští zastávka Platiny. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce Sídliště Řepy. Tak ano, teď si slyšeli, že tady ten autobus skončí jízdu v zastávce Sídliště Řepy. Je to z toho důvodu, že si to 680 vlastně normálně končí na Zličíně. Autor tady ale samozřejmě Zličín nedodělal. Podle toho, co jsem, pokud jsem samozřejmě slyšel správně, tak autor sám řekl, že už další FAPy dělat nebude. Takže to je úplně všechno, co od něho vlastně uvidíme, ale i tak je to za mě dost jako povedený. Musím jenom smeknout klobouk, kolik to dalo práce. Nedokážu upřímně asi odhadnout, jak dlouho to musí trvat udělat takovouhle mapu, ještě tomu modelovat, nevím, třeba reálnou texturu nebo objekt fakultní nemocnice Fatol, nebo jak se tohle tak chápeme se. Někdo chce vystupovat, jo? Platiny. Příští zastávka Sídliště Řepy. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce Sídliště Řepy. Tento autobus skončí v zastávce Sídliště Řepy. Tady jenom počkej, ještě jsem mohl nechal to dát. Pardon. Ten zavřel moc brzo. No, málem jsem odvezl teda dost cestujících. To je moje blbost, pardon. Bohužel, jak jsem viděl toho pána, tak jsem si myslel, že už to byli všichni. Tady vás teda vystupuje dost. Tak, před náma už je zastávka Sídliště Řepy, s tím, že podle všeho prý máme 10 minut zpoždění. Já si myslím, že jsme tady i na čas. Ten čas se nějak jako dost jako blbě posunul, nechápu proč. Tak, jsme tady brzdím a jsme tady. No, nikam už nejedu. Sídliště Řepy. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, Sídliště Řepy. Děkujeme, že se s námi jeli. Já si tady schodím. Pane, ale já nikam nejedu. Dám se sem... Máte tady nějaký cíl? Ne, dáme se sem... Nenastupujte. Takhle. Do not get on. Tak, nenastupujte. Tento autobus už nikam nepokračuje. Paní si chtěla jít sednout. Myslela si, že jí to projde. Tady s námi teda někdo? Ne. Parkujem to. Tak, tady je jedna směrka, to je úplně jedna. A pauza na Sídliště Řepy by měla být někde tady vzadu. Být tady. Buď se samozřejmě nemýlím, aby mi vyjel samozřejmě jízdní řád. Tady. Manipulační.
Jo, tady to vidíte, že vlastně celou dobu jsme jeli v pohodě, na Hlušičkově se to přesunulo o... Dobře. Přesunulo se to asi o 10 minut dopředu, což nechápu jak. Ale když bychom si vlastně dali minus 10, tak jsme vlastně všude úplně včas. Na sídliště Řepy jsme teda přijeli vlastně o jednu minutu později. Takže... Absolutně nechápu, co to je. A abych tady neblokoval, tak... Dá se to tady někde jako otočit? Nebo... Třeba tady na Blatinách. Jo, tady by se to i dalo otočit. Že bych to zaparkoval. A nebo já to udělám spíš jinak. Já to pošlu takhle sem. Pouštíš? Jsi žádný. Já to pošlu jenom sem. Já si tam pak totiž soudnu. Tady nebudu překážet, protože já se sem jenom takhle couvnu. Tady vůbec nepřekážem. No. Možná to dát přímo za toho taxikáře by nebylo vůbec od věci. Necháme mu samozřejmě místo, takhle. Abych pak jenom takhle mohl zajet. Jo, a tím to vlastně celý jasně. Takže já si vypnu. Předtím vypnu si motor. Můžeme si otevřít dveřem. No a to by bylo z dnešního videa s Omsidbojky všechno. Já děkuju moc, že jste dokoukali dnešní video. Pokud se vám tady ta věcička líbila. Aha, já si tam můžu dát ty kiláky. No tak... Někdy příště bum. A pokud se vám to líbilo, pokud to chcete mít tady, nebo tady, nebo tady, nebo tady, nebo tady, nebo takhle tady. Samozřejmě je na vás, dejte mi o tom vědět, tady vidíte, co to je. Jo, tady mi to prej má aktualizovat čas. Absolutně nechápu, jako proč. Jo, já vím, že mám jízdní řád. Jo, takže je to absolutní blbost, ale doufám, že se vám to líbilo a... Do příštího videa vezmu trošičku jinou mapu, anebo můžeme dát tady tu mapu, ale třeba na lince 143, ale ta je dost krátká, takže upřímně moc se mi natáčet nechce. No, tady přijíždí další to 180. To je to, co jsem říkal. Prostě tady ty autobusy na sebe navazují. Za chvilku pojede další, takže ať se lidi nezlobí. No nic, to by bylo všechno. Já děkuju, že jste dokoukali dnešní video. Pokud se vám líbilo, opět, jak připomínám, můžete zanechat like, v případě odběr, pokud se vám můj content líbí a chtěli byste ho podpořit i do budoucna. A po případě, pokud máte nějaké připomínky, můžete je nechat v komentářích. No nic, to by bylo všechno a někdy příště. Zatím čau.